Krásný večer. Zdravím vás, přátelé, bratře, sestry, milí sympatizanté a lidé dobré vůle. Přicházím k vám v pondělí, protože víkend jsem měl hodně, jak se říká, zaměstnán, protože mám hodně konzultací na přípravu sjezdu, konference během 2 měsíců, takže to konzultuji s kolegy a přáteli a našimi podporovateli, proto vás tady všechny takto vítám v pondělí a buďte tak laskaví, sdílejte to, protože budu mluvit o velmi, velmi závažné situaci. Určitě tušíte, jaké téma bude. Je to téma Slovensko a je to téma, kde vlastně vy sami mě žádáte o to, abych to vysvětlil, co se vlastně děje na Slovensku, co se děje i v Čechách. A proto je důležité, aby jsme se nad tím vším všichni takzvaně zamysleli a uvědomili si, kam spěje Česko nebo Slovensko a kdo vlastně chce vládnout v těchto zemích. Jestli ve Slovenské republice, kdo chce vládnout, položme si otázku, a třeba i v České republice. Česká republika to zatím má trošku jiné, protože volby tam žádné letos nejsou, ale připravují se volby na příští rok. Ale já bych chtěl ty dvě témata trošku oddělit a vysvětlit vám. Zdravím, Josefe, dobrý večer. Budu vás chvilku zdravit, abych nemluvil a tak dále. Zdravím paní Jolanu, sestru. Dobrý večer, zdravím vás i vaši celou rodinu. Pan Albert, zdravím také, pane Alberte, děkuji, že jste tady. Paní Renata a René, ahoj, dobrý večer. Jsem moc rád, že se přidáváte a sdílejte to zároveň hned všichni. Protože hodně lidí, když na mě reaguje, tak někteří, kteří jste to z vás viděli, ty moje videa, a třeba to poslední nebo předposlední, anebo ještě to před 3 týdny, tak ono to má už v sobě určitou propojenost, tyto videa, ano. A to, co tam vykládám, tak je velmi důležité na pochopení celé té politické situace například na Slovensku, ale také i v Česku. Já jsem to mnohokrát vysvětlil, ale dneska, protože za sobotu, tento týden, budou na Slovensku předčasné parlamentní volby. A já bych byl rád, aby Slováci teďka, to, co budu říkat, aby se přátelé, sympatizanté, ale i ti, kteří se mnou nesouhlasí ze Slovenska, aby se na mě napojili, aby se přidali k tomuto videu, protože některým zvednu, jak se říká, mandle dneska a někteří se mnou budou souhlasit a buďte tak laskaví, staňte se mými pomocníky, přáteli, spolupracovníky a sdílejte to. A pište mi otázky na ta témata Česko plus teda Slovensko a začnu Slovenskem, ano. Takže přátelé, sdílejte to ještě, budu vás chvilku zdravit, než se přidá víc lidí. Pěkný večer, prajem pan Petr Jano, zdravím, ano, ještě jednou pana Alberta. OK. Zdeněk Karchňák, dobrý večer, pane Karchňák, vítám vás. Jsem rád, že jste tady, protože zrovna jsem na vás dneska myslel, protože jste reagoval normálně jako každý člověk, jako každý posluchač nebo divák, a protože já pracuji mezinárodně, internacionálně. A tato moje veřejná práce nebo služba právě spočívá na tom, že chci pracovat a působit na lidi tak, aby viděli, že všechno to, co říkám, nebo velkou většinu věcí, které popisuju a vysvětluju, tak to dělám proto, aby lidé, obyčejní lidé, pochopili, o co vlastně v těch státech, v těch slovenských vládách šlo nebo nešlo. A teď vám vysvětlím s boží pomocí, abyste pochopili tento závažný vlastně problém, který na Slovensku je. Ano. Já se teďka chytnu, zdravím mého kolegu a spolupracovníka pana Tibora Kompuše ze Slovenska. Ještě tady je pan Fantak Luboš. Ahoj, Františku, zdravím vás, nebo Luboši, zdravím vás srdečně do České republiky. Díky za hezký pozdrav vám všem. Vítám vás tady ještě jednou a prosím vás, dělejte to, ať je nás tady trochu víc. Jo, něco vám také chci přečíst, abyste viděli, že ve světě
existují lidé, osobnosti, autority, velikáni 21. století, můžeme říct největší vzdělanci na této planetě, kteří se velmi, velmi dokonale vlastně věnují celé občanské světové populaci, to znamená všem lidem, a hlavně se věnujeme tomu, aby vy jako lidé, jako občané, jako společnost, jako lidské bytosti, abyste vlastně si uvědomili, že mnozí z vás vidíte zlo, vnímáte zlo, dokážete ho i vycítit, ale nedokážete proti němu bojovat. Protože jsou některé nástroje v lidském charakteru, to jsou takzvané charakteristiky osobnosti, a tyto charakteristiky s vámi mluví ve svědomí, skrze mysl, a tam vlastně můžete vidět a slyšet, čemu nasloucháte. Něco vám řekne, nepleť se do toho, stejně je to podvod. Něco vám zase řekne, vůbec se na to nekoukej, protože tě to poškodí. To, co vidíš a slyšíš v celém veřejném prostoru, médií, sociálních sítí, televize a podobně, všechno je špatně a tak dále. Ale potom vidíte sami, že vystupují jedinci, jednotlivci, politické strany, politické organizace a každá vám něco vykládá. A vy jen nasloucháte, a protože já jsem studijní člověk, studijní typ, tak vlastně vidím i takové věci, na které vy se díváte sami. Takže a když vidím, jak reagujete na některé věci, velká většina z vás reaguje velmi správně, spravedlivě, dobře, a reagujete také tak, že už jste pochopili, že nejde o to, jenom o to, že někdo chce být dobrým Slovákem. Někdo chce být velkým vlastencem. Někdo chce být nepřítelem všech. Druzí lidé zase chtějí ty slabší ponižovat, ubližovat jim, anebo je vyhánět. A tady vidíte, že každý člověk nebo každá skupina lidí si vybírá to, co je mu blízké. Jestli to je hnus, bez charaktera, rasismus a diskriminace, a vy vidíte političky a skupiny, organizace lidí, kteří takové názory podporují, tak přece nemůžete, i když je to váš sympatiák, souhlasit s někým, kdo je neofašista, rasista, nebo je to křesťan, ale sympatizuje s některými názory, které jsou vlastně proti menšinám, proti lidem. Toto všechno vám ubližuje. A když vám to neubližuje, tak vás to nejhorší na tom je, že vás to zmanipuluje, anebo vás to takzvaně zablokuje a vy už nevíte, komu máte věřit, jestli to je dobře, nebo jestli to je špatně. A potom rozhodujete o tom také, necháte se ovlivnit, kdo umí dobře mluvit. Jestli mluví mladý Mazurek, poslouchejte, a on se postaví bez knihy, bez papíru a začne mluvit, tak si představte, že z 10 Slováků, a mezi nimi jsou křesťané, bývalí komunisté, lidé, kteří jsou i demokraticky docela stabilní. A víte, co řekne z těch 10 Slováků? Ten Mazurek má velký talent. Protože on může mluvit o čemkoliv. A vidíte, ale místo, aby se zamysleli, že fakticky tento mladý člověk veřejně hlásá nenávist, hanobí lidi, hanobí menšiny, a vidíte, že Slováci, i kteří třeba s ním nesouhlasí, anebo mají jiný politický názor, politický směr, tak ho pochválí, že umí mluvit. Místo, aby řekli, ten Mazurek mluví, ale v jeho řeči je zlo, v jeho řeči je rasismus a v jeho řeči je hanobení národa a rasy a vyhrožování hanobení národu. Jo? On ho, ten národ poníží, on ho hanobí, na to je paragraf, trestní paragraf, ale zároveň vidíte, že mu i tomu národu vyhrožuje.
to vyhrožuje těm slabým, chudým Rómům, budeme mluvit konkrétně, on to směřuje k cigánům. Ale Mazurek také mluví proti demokracii. Mazurek také mluví proti Evropské unii. A Evropská unie zaměstnává 500 000 Slováků. Evropské firmy působí na slovenském území, jsou tam automobilky, mnoho a mnoho fabrik, které vlastní Němci a jiné státy, kteří tam budují fabriky, aby vydělali peníze a dali práci lidem. A vidíte, Mazurek, proti těmto lidem mluví. A nejenom Mazurek, já tady nebudu mluvit o všech těch lidech, kteří v mých očích a v mém vzdělání ukazují, že to nejsou dobří lidé. Že to nejsou lidé s charakterem a úctou k druhým lidem, k druhým národům, k druhým lidem, kteří mají třeba i jiné náboženské přesvědčení. A když toto ode mě teďka slyšíte, a vysvětlil jsem to velice stručně, normálně, tak co si teďka myslíte o panu Mazurkovi, který opravdu je mezinárodně známý rasista, mezinárodně známý klerofašista a mezinárodně známý vlastně člověk, který se přiklání k neonacistickému hnutí, které potlačuje práva menšin a jiných skupin ve státě Slovenské republice. Ano, pan Tibor Kompuš tady říká, že Mazurek mluví přesně tak jako Hitler. Ano, je to tak, souhlasím s tímto vlastně odborným psychologickým i historicko-politologickým názorem pana Kompuše, který jasně formuloval, kdo to je, co to je Mazurek. A teď vidíte, jsem vám ukázal vlastně člověka, Slováka, mladého muže, který ještě nedávno měl takový magi, byl oblečený jako nacista, jako mladý hitlerovec, mladý Hitlerjugend. A teď si představte, že když teďka vy, kteří jste všichni se mnou skoro souhlasili, klidně mi napište, zdali jste souhlasili s mým popisem a popsání charakteru a profilu charakteru pana Miňa Mazurka. Napište mi prosím stručně ano, řekl jste to správně, anebo pletete se, pane. Nemáte pravdu, říkáte nesmysly. Klidně mi to napište. Ano, já vám na to dám 2 minuty, než teda vám vysvětlím, proč popisuju Mazurka a ty další, kteří stojí v řadě a jsou v jednotě se vším, co říká Mazurek. Miňo Mazurek, který odešel od pana Kotleby, takový křížnosí, ale nenávidí Židy, Romy a jiné národnosti. Tak co tomu řeknete, Slováci? A vy všichni, kteří jste katolici, křesťani, aktivní, kněží, přátelé, vzdělanci, co tomu řeknete? Jak to, že Petr Jano vlastně velmi dobře už dlouhodobě vysvětluje a vyučuje velké zlo, které na Slovensku se uchytilo do vrcholové politiky. A toto zlo je postaveno na politických stranách dneska. To jsou ta republika toho pana Uhríka, teda s Miňem Mazurkem, a zároveň tam je ještě druhá strana, ve které byli tyhle 2 fašisti, rasisti. To je strana toho Kotleby a Mariana Kotleby. A teď si představte, že oni 2, tyto subjekty, tyto politické strany, pracují úplně stejně a Slováci, kteří sympatizovali s Kotlebou, tak jsou někteří s ním a někteří se už oddělili, protože viděli, že Kotleba byl vlastně veřejně odsouzený za propagaci fašismu a ideologie, která je nepřátelská vůči všem a která stojí na nacismu, fašismu. Oslavoval vlastně ty symboly Hitlera
narození Hitlerovo oslavoval a dával slovenským rodinám, které vytipoval, a byly to přesně slovenské rodiny, jednotlivé rodiny, desítky rodin, které sympatizovali právě taky s Hitlerem, které sympatizovali také s nacismem a které jsou vlastně všichni do jednoho, kteří byli nějakým způsobem odměněni sociální nějakou sbírkou, kterou fašisté složili, tak všichni jsou rasisti. Takže rasista, neonacista a neofašista, Marian Kotleba, Mazurek a další, jako jejich politický subjekt v té době, když s tím byli zajedno, tak odměňovali slovenské rodiny, které jsou rasisti. Ano, ty rodiny nemusely být bohaté, ty rodiny vlastně nebyly na vysoké politické úrovni, ale byli to jejich sympatizanté a možná i dárci peněz. A proto oni si vždycky hitlerovci, i Hitler to dělal, i nacisti to dělali, vybrali takové rodiny, kteří byli 100% rasisté, kteří 100% nenáviděli Židy a Cigány a tyto rodiny, i jejich matky, jejich děti odměňovali penězma. A někdo by řekl, no tak jim dali dary, protože byli chudí. Ne, přátelé, to nebyla typická pomoc, sociální pomoc, jako to třeba teďka udělali mý kolegové a přátelé a bratři z Ostravy, z Moravy a připravili veliké dary chudým Romům na Slovensku. O tom ještě budu potom trošku mluvit. A tak vám tady ukazuju, že je rozdíl přinést chudobným rodinám a dětem a jejich matkám, jejich rodinám nějaké dary, potraviny, pití, jídlo a tak dále, jo, mouku, to všechno, olej, co potřebují. Ale fašista, Mazurek, Uhrík a Kotleba a další banda, která tam je viditelná, neviditelná, tak oni dávali ty prostředky, ty dary pod číslem narození Hitlera a dalších nacistů. 88. Byl za to odsouzený Kotleba, už to má flastr, jak se říká. A tady vidíte, jak to, že tyto lidé dokázali ve Slovenské demokratické republice propagovat všichni do jednoho, propagovat nacistické symboly, propagovat hitlerovskou ideu a propagovat rasismus vůči všem vlastně občanům, kteří nejsou slovenské národnosti. Rozumíte? Takže tady vidíte, že v celém Slovensku se veřejně, normálně hlásá neonacistická politická strana se svým rasistickým programem, který vlastně formulujou v parlamentě Slovenské republiky, ve Slovenské národní radě a prokurátoři místo, aby zavřeli 200-300 těchto propagandistů nacistické ideologie, rasistické ideologie, tak oni je nechávají být. Kdyby cigáni založili takovouto stranu, Romové, tak si představte, že během 2-3 měsíců jsou její představitelé všichni v kriminále a udělali by z nich těžké zločince, že jsou to teroristická organizace, která nějakým způsobem chce omezovat demokracii, principy svobody a tak dále na Slovensku. A ještě k tomu jsou to lidé z jiné národnosti, ne Slováci. Rozumíte? Jako národ, jako národovci. Takže teď jsem vám vysvětlil, že velká část slovenské vlastně populace pracuje úplně stejně jako Mazurek, Uhrík a Kotleba. Tak co, souhlasíte se mnou nebo ne? Nebo mi to někteří z vás vyvrátíte? Tam paní psala, že ty zákony jsou vlastně, Tibor Kompuš, Růžena Růženka, nemohli ji zrušit. Kolíková dala 2krát návrh na rozpustění, generální prokurátor to zamětl z stola. Výborně. A přesně se naplňuje, děkuju Tibore, přesně se naplňuje to, že kdyby ten prokurátor vlastně měl opravdu cítění demokrata a velmi, velmi schopného právníka, protože to jsou všechno vystudovaní právníci, mají právnickou fakultu a někteří mají 25, 28 let prokurátorskou praxi.
a měli v ruce mnoho a mnoho případů všelijakých rasismu, nacismu, neonacismu, všechno měli a tam to soudili úplně jinak, nebo to většinou zastavili. A teď jsem vám vlastně vysvětlil, že ta reakce pana Tibora Kompuše je výborná, protože přesně se zasazuje do toho rámce toho, co jsem vysvětlil. A jestliže vidíte, že na Slovensku jsou vlastně neonacisti, neofašisti, rasisté chráněni, tak jak můžete důvěřovat politikovi, a teď přichází druhá fáze, jak můžete důvěřovat politikovi, který ještě nedávno, když byl mladý člověk, byl komunista a v komunistické ideologii rasismus nemá být. V komunistické ideologii nemá být sociální diskriminace slabých. V komunistickém učení má být internacionální vlastně sjednocení dělníků, kteří chrání dělníky. A teď vám vlastně naznačuju, že ten mladý komunista bývalý, doktor práv také, je to docent, pan Robert Fico, poslanec Slovenské národní rady a předseda Smeru SD se všemi těmi rasisty a neonacisty, o kterých já jsem teďka mluvil a které jsem vám vyargumentoval, vlastně dokázal, že jsou to velmi, velmi zlí lidé. A že jsou to lidé, kteří nemají vztah k menšinám nebo k jiným národnostem, protože jej stojí na té ideologii diskriminace, národnostní diskriminace, systémové, politické diskriminace a to nejhorší stojí na tom programu nacionálního nacismu a nacionálního slovenského nacionalismu. Takže tady vidíte, že úplně stejnou parketu, úplně stejný charakter, akorát ho má více zamaskovaný, má Robert Fico. A tento Robert Fico oblbuje Slováky takzvanou sociální demokratickou solidaritou a sociálním cítěním se slovenskými občany. Vy jste mu někdy někteří věřili, že on má sociální cítění, když celou dobu, co byl v premiérské funkci, byl opozicí argumentačně a legálně kritizován, ale nikdy mu nic nebylo dokázáno, protože to je velmi silný hráč, protože to je velmi silný kupec lidí a charakterů a osobností. On si lidi koupil, svázal je a ovládá je a vydírá je. Toto všechno se dá i duchovně vysvětlit, že takto, jak jedná pan Fico, jednají i ďáblové, démoni a přímo Satan. A já jsem dneska od rána jsem studoval, viděl jsem některé Romy, kteří říkají, že ho budou volit, že má pravdu. A přímo když uznávají to, co on tam plácá, tu sociálně prokomunistickou ideu, že chce být sociálně spravedlivý, že chce, aby se Slováci měli dobře, že chce, aby Slováci nebyli ohrožovaní válkou a tak dále, a tak dále. A přitom všichni komunisté bývalí ve starém systému, i ty postkomunisté, kteří už nejsou průkazkou komunisty, tak stále myslí na to, že udělají ve svém státě, kde je dneska demokracie, udělají politický převrat. A Robert Fico se o to už 3krát pokusil. Já se napiju. A tím, že se o to 3krát pokusil a měl vládu v ruce 12 let, tak narušil posilování a vazbu s pravými demokratickými státy, které jsou z východu na západ. A my vidíme, že ten východ vlastně Evropy, abyste rozuměli takto, je oslabený právě tou fašistickou propagandou, která
v těch východních státech stále pracuje. Víte o tom, že v Rusku, v Ruské federaci, je 18 milionů muslimů. Víte o tom, že kdyby Miňo Mazurek vystoupil v Moskvě na náměstí proti muslimům, tak ho tam muslimové zabijou. Hned by ho zlikvidovali. Tak, jak vystupoval na Slovensku v těch videích, jak se až trhal, normálně se trhal Miňo Mazurek, slovenský fašista a rasista, který byl také odsouzený za rasismus. Tak tento Mazurek se trhal, když tam viděl muslimy, hezky oblečený muže, ženy, které mají úctu k Pánu Bohu, které mají úctu k lidem a které neublížili na Slovensku tolikrát slovenským občanům, jako samotní slovenský neonacisti, tyhle rasisti a neofašisti. Už tomu rozumíte? Koho chcete volit? Anebo koho slovenská populace a voliči chtějí podporovat? Ty, kteří ho volejí a chtějí je podporovat, jsou úplně stejný jako Mazurek, jsou úplně stejný jako Marian Kotleba a jsou úplně stejný jako ten, co má krk jak uzel Uhrík. Tak tyto lidé Slováci volí. A teď zase ten příměr. Přesně takto, jenže trošku mazaně, mluví komunistický bastard z komunistické rodiny Robert Fico, který řekl o Romkách, matkách, dcerách a babičkách, že rodili a rodí děti jenom proto, aby měli sociální dávky, aby ho Bůh potrestal za to slovo, který řekl ve směru těm matkám, Romkám, které porodili děti a žijou buď skromně, nebo v chudobě, anebo jsou velmi, velmi slušní lidé, bohatí a tak dále. On všechny Romky hodil do jednoho pytle a všechny je ponížil. A Romové píšou na stránce Roberta Fica: Pan Fico, budeme vás volit. Já cigán, kterého jste ponížil, i vlastní moju ženu jste ponížil, i moju dceru jste ponížil, i moju matku jste ponížil, tak pan Fico, já vám dám hlas, protože jsem šalený cigán a jedině, co se mi páči, jak pěkně mluvíte a že jste velký, jak bych to řekl, syn komunistou. Tak tohle chcete podporovat? Tohle chcete dělat? Já bych na Slovensku tak udělám revoluci. Nebojte se, času je ještě dost. S časem disponuje jediná nejvyšší bytost, náš Hospodin. A jestliže my žijeme v čase a prostoru, tak záleží na nás, jak ten čas a ten prostor využijeme ke spravedlnosti. Jak ten čas a prostor využijeme k pomoci slabým a chudým lidem. Jak ten čas a prostor využijeme na vzdělávání chudých Romů a chudých Slováků a každého člověka, který potřebuje pomoc a podanou ruku. Vážení bratři a sestry, chci, abyste se teďka stišili a něco vám přečtu, co jsem teď říkal, bylo univerzální, bylo tak vedeno, abyste viděli, že Robert Fico jako sociální demokrat Smer SD, predseda, není úplně jiný, je úplně stejný, jako je Mazurek, jako je tenhle ten Uhrík a Marian Kotleba, který byl také odsouzený za propagaci fašismu a rasismu a tak dále. Rozumíte tomu? A tenhle ten Mazurek, Uhrík a Kotleba tak neproklínali Romky a romské matky, ženy a dcery, jako to udělal Robert Fico. Už jenom kvůli tomu, že vás všechny cigány na Slovensku, jak bohatý, tak chudý, tak pologramotný, tak negramotný, všechny vás ponížil a kdyby měl moc, tak vás všechny Romy, i ty kategorie, skupiny, které se jmenoval, všechny vás dá do koncentráku, anebo vás vyžene ze Slovenska. Fašistům se to nepodaří. Uhríkovi, Mazurkovi se to nepodaří, protože díky slovenským občanům a demokratům na Slovensku fašismus není nejsilnější politický názor nebo směr. Ne, tam teďka machruje zpátky ten podvodník Fico,
který okrádal. Víte o tom, že když přišla svoboda, demokracie, tak měl tepláky, co stály asi 50 korun na sobě. A dneska má miliardy, spí v nejdražších hotelech. A víte, co to je pro tyhle komunistický zločince? Když oni si říkali, za kapitalismu se líp žije, než za komunismu. Za komunismu oni kradli, loupili, nikdo je nezavřel, ale každý, kdo nebyl v komunistické straně, toho chtěli zavřít, zavřeli ho, a nebo ho zničili, nebo ho úplně vyřídili, protože se báli víry naší křesťanské víry. Ale my jsme všichni věděli, a křesťan, který je přesvědčený, že všichni jsme Boží rukou, musel mít přesvědčení, že Pán Bůh jednou ten komunistický režim vlastně položí. Tak jako Pán Bůh, jak bych to řekl, ve spolupráci s jeho služebníky, lidmi, občany, demokraty, bojovníky za svobodu, demokracii a lidská práva, tak jim dal sílu a porazili jsme skrze Boží sílu a Boží dar fašisty i komunisty. A vy, kteří jste zmatení z té doby komunistické, tak si vzpomeňte na to, že uvedu příklad, ze 100 romských rodin, ze 100 cigánských rodin, 95 rodin mělo ve své rodině někoho, kdo byl zavřený. Ať to bylo za nějaký trestný čin z úmyslu, nebo to byly ty komunistické zákony, že jste šel po ulici, kopste do popelnice, hned vám dali 18 měsíců, ale prokurátor komunista vám nedal 18 měsíců nebo 6 měsíců, hned vám dal 3 roky a tak dál. A nebo kdo byl křesťan, kdo byl kněz, katolický kněz, nebo jiný pastor, všechny zavírali. A vy dneska dáváte souhlas Ficovi, že ho budete volit vy Romové. Jestli to vyhraje Robert Fico, tak já naposledy v tomto týdnu chci ještě udělat asi 2 videa. Tak naposledy mluvím k Romům a jediný, co budu dělat, budu vás analyzovat, že sami za sebe se budete stydět a když se podíváte do zrcadla, tak uvidíte můj obličej a řeknete, ten Petr měl pravdu. Ten cigán z té Anglie, ten kazatel a kněz měl pravdu. Toto vás všechny čeká. Když to neuděláte, tak vaše svědomí, vaše srdce a váš život bude mít jiný směr. Samozřejmě, abyste si nemysleli, že tu bývalou vládu nebo bývalé 2 vlády nekritizují, samozřejmě. Oni mají také máslo na hlavě, ale oni nebojují proti demokracii. Oni nebojují proti menšinám ve smyslu, že mluví rasisticky, předsudečně, anebo udělali z cigánů plevel. Samozřejmě, ten plevel oni nevyčistili, Romy nepostavili a Romům nepomohli tak, jak mluvili. Ale proto já říkám, jako paní prezidentka, volte demokratické kandidáty. Osobnosti, které znáte. Už jsem některé jmenoval. Koho chcete z romských kandidátů, tomu dejte hlas. Koho chcete z neromských kandidátů, tomu dejte hlas. Nekoukejte na politickou stranu, ale koukejte na osobnost třeba východoslovenského politika pana Ledeckého. To je politik, který má v hlavě i v srdci prostě odbornost, upřímnost a lásku. A jestli tyto naši lidé dostanou možnosti, věřte tomu, že já tam přijedu po volbách a se všemi se pozdravím a poděkuju vám, voličům, a poděkuju těm lidem, který musí říct na rovinu, zdali budou dělat a sloužit romskému národu lépe, spravedlivěji a budou koukat na to, že jednou přijde čas, jak je psáno v Písmu svatém, že bude se ptát náš Pán každého, cokoliv jste učinili s mým nejmenším bratřím, mě jste učinil. Ať je to Fico, nebo ať je to pan Ledecký, nebo ať je to Petr Polák, každého se zeptá náš nebeský Otec skrze svého syna, našeho spasitele. Musím to takhle duchovně trošku uzavřít, abyste viděli, že moje politická, občanská a křesťanská řeč musí vždycky skončit u toho, který mi dává moudrost, který se mě dotknul a který mě vede v Duchu svatém. A jestli se vám toto líbí, sdílejte to, protože pravda a rozumná řeč o životě lidí, společnosti se musí sdílet
a předávat dál. Kristus říká, jděte do celého světa a učte všechny národy. Rozumíte? I Romy řekl, když řekl všechny národy, tak i my se máme učit, i my máme vyučovat a i nás ať učej lidi, kteří na to jsou povoláni samotným spasitelem Ježíšem Kristem a slouží v církvích a tak dále. Já mám úctu ke všem křesťanským denominacím, církvím, jsem římskokatolík, studoval jsem teologii a vím, jak ty věci mají být. A teď na závěr vám přečtu takový 2 krátké odstavečky a chci, aby to tady bylo a na závěr řeknu, kdo to napsal a kdo se takhle vyjádřil. To je delší kapitol, to je několik kapitol, ale tady ty 2, co vám přečtu, jsou to 2 body, jsou strašně důležité na to, abyste věděli, co vlastně potřebují dělníci, lidé bez zaměstnání, lidé bez pracovního poměru, chudé rodiny, ať je to romská rodina, nebo slovenská rodina, nebo kdokoliv jiný z jakékoliv jiné národnosti. Tak poslouchejte. Nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Za druhé, příbytek. Už jsem to říkal a znovu to opakuji. Bydlení pro každou rodinu. Nikdy nesmíme zapomenout, že Ježíš se narodil ve chlévě, protože v hostincích se nenašlo místo a že jeho rodina musela kvůli Herodesovi opustit svůj dům a prchnout do Egypta. Říká vám tohle něco? Je vám to nějak blízký? Je vám to nějak podobný? Jak to, že Romové jsou oddělení od celé občanské společnosti slovenské majority? Jak to, že majoritní politici oddělujou Romy, místo aby je pomalinku integrovali a dostávali do celé občanské společnosti, tak je stále udržují. Vidíte sami, co je tady napsáno, že Panna Maria, matka Ježíše Krista, a Josef, který byl pěstounem našeho nebeského spasitele Ježíše Krista a vychovával ho, tak museli utíct, neměli místo. Kde by mohli žít? Byli podle mých studií a teologie, co jsem četl, historie a tak dále, všech nebiblických, ale velmi důležitých knih, tak tam žili skoro do 7 let. 7 let žili v Egyptě. To byla první reakce moje na to, co jsem četl. Za třetí, práce. Není horší materiální chudoby, než je ta, která člověku nedovolí vydělat si na denní chléb a zbavuje ho důstojnosti. Již člověku dává práce. Nezaměstnanost mládeže, práce na černo, nedodržování pracovního práva není nevyhnutelné. Je to výsledek předchozí sociální volby ekonomického systému, který staví zisk nad chudého člověka, nad každého pracujícího člověka. K fenoménu vykořisťování a útisku se dnes přidává nový rozměr, nová úroveň. A sice tvrdá sociální nespravedlnost. 4 roky mluvím o sociální nespravedlnosti, o systémové diskriminaci a vidíte, že i jedni z největších učenců na světě toto přesně říkají tak, jak to říkám já. Jdeme dál. Ti, kdo se nemohou zapojit, vyřazení, jsou odpad, jsou přebyteční. Je to kultura odvrhování, ponižování. A zde bych chtěl dodat jednu věc, kterou nemám v textu, ale teď se mi vybavila. Stane se to, když ve středu ekonomického systému není člověk, lidská osoba, ale Bůh peněz. Ano, v centru každého společenského nebo ekonomického systému musí být lidská osoba, obraz Boha, člověk stvořený k tomu, aby byl společným jmenovatelem celého veškerenstva.
Když na místo osoby nastoupí Bůh peněz, dojde k tomuto převrácení hodnot. Nedávno jsem řekl, a teď to znovu opakuji, že prožíváme 3. světovou válku. Jen probíhá po částkách, po částech. Jsou ekonomické systémy, které k tomu, aby přežili, musí vést války. A tak se vyrábějí a prodávají zbraně a bilance ekonomik, které člověka obětují, modle peněz, se tak samozřejmě vylepšuje. Ale už se nemyslí na hladové děti, matky, jejich rodiny v utečeneckých táborech, násilné rozdělování rodin, na zbořené domy, ani na tolik poničených životů. Kolik utrpení a zkázy, kolik bolesti. Drahé sestry, drazí bratři, ať se dnes ze všech koutů země, ze všech národů, z každého srdce a z lidových hnutí zvedne hlas míru. Už nikdy válku. Vidíte to. A teď řeknu, kdo to řekl. Řekl to papež František, byla to jeho promluva účastníkům světového setkání lidových hnutí Starý synodní sál ve Vatikánu 28. října 2014. A dnes je 2023. Tak tady vidíte poselství míru, tady vidíte poselství pokoje a tady vidíte poselství spravedlivé prosperity pro slabé, chudé, ponižované a nezaměstnané a nepracující. Toto chci, abyste věděli. Za vlády Roberta Fica nezaměstnanost byla. Za těch 3 vlád byla velká nezaměstnanost. A on ze sebe, ze své politické strany Smer SD, dělají, že mají sociální cítění. Věříte tomu, že má Robert Fico sociální cítění? Napište mi to do komentářů. Děkuji. A závěrečná myšlenka. Chci vás požádat, abyste toto video, které teďka vidíte a slyšíte živě, si potom v klidu pustili 2x, 3x a celý týden si ho pouštějte. A v pátek a sobotu jděte k volbám a rozhodněte se, komu dáte hlas. Doufám, že jste pochopili, že jsem tady říkal, komu nemáte dát hlas. To jsou ty 3 neonacističtí jedinci, Mazurek, Kotleba, Uhrík, i když jsou to 2 subjekty, je to takzvaná republika a teda ta strana tohohle Mariana Kotleby a teda hlavního nepřítele demokracie, který machruje, že má vysoké preference, že vezme vládu do ruky a zažaluje paní prezidentku a na základě toho, že tato paní, tato velmi, velmi vzácná žena Slovenské republiky, slovenské rodiny, ukázala světu, demokratickému světu, že je významnou a úžasnou političkou, která pozvedla Slovensko, která zvedá Slovensko a která reprezentuje Slovensko jako nikdo jindy předtím. A on na základě své závisti paní prezidence, že ho porazila a porazili ho mnoha jiných věcech, i pan Kiska ho porazil, tak tady vidíte, že Robert Fico už mnohokrát prohrál a on teďka jde do velkého rizika, proto ze sebe, jak se říká, vypocuje, potí i krev, jak se říká, že jde do toho největšího rizika, že mluví protistátně, mluví protinárodnostně, mluví rasisticky, neofašisticky, mluví tak, jako mluvil Hlinka nacionálně, mluví tak, jako mluvili jiní slovenští fašisté a mluví tak, jako mluvili fašisté nacisticky. Samotný sociální demokrat Smer SD a predseda Robert Fico ze sebe na závěr v těchto předčasných volbách udělal velkého rasistu, fašistu a člověka, který chce dále ničit a mučit a ponižovat cigánské matky, cigánské děti a jejich rodiny. A vy, kteří jste Romové, už nikdy nesmíte dát tomuto politikovi ani jeden hlas. Jak mu dáte hlas, tak uvidíte, co se stane
a budete to všichni litovat. Já věřím, že to neuděláte a já věřím, že nechcete, aby Fico zase ukazoval tu svoji hranolovou hlavu v televizi a ukazoval, že porazil všechny, jako to udělal v České republice pan Miloš Zeman, když takhle zve ruku a říká, už nás neporazíte. A na závěr celých 10 let a poslední jeho volební období, těch 5 let, Miloš Zeman ukázal, že to je živá popelnice, že to byla příšera, že to nebyl demokrat a byl to jenom proruský, bezcharakterní maloměšťák, který sám žil celý život jako maloměšťák a přitom měl tak velké kompetence a dispozice a ukazoval, že to je obyčejný člověk, jak se říká český Pepík. Tak jsem mu poslal teďka zprávu taky panu Miloši Zemanovi, který u sebe na Hradě udělal 5. kolonu. 5. prokomunistickou ruskou kolonu přímo na Pražském hradě, kde jsou hroby českých králů a tak dále. Konec. Děkuji vám. A teď, jestli dovolíte, tak budu číst nějaké vaše reakce a názory. Ještě jednou vás tady všechny zdravím a moc vám děkuji, že jsem k vám mohl promluvit dneska v pondělí a jsem moc rád, že jste tady se mnou a že to sdílíte. Vojtěch Krajčovi, zdravím tě, Vojtěchu, i tvoji paní. Renata Žigová, Roma nesmí zapomenout, jak nechal dědinu zbít. Teď jsou cigáni dobrý, jenom aby zdali hlas Ficům. Ano, výborně, paní Renato Žigová, přesně, takto má romská inteligentní hlava působit, takto inteligentní žena nebo i muži mají zareagovat, protože nesmí odpustit někomu, kdo se veřejně vytahoval a chvástal a smál, že dal rozkaz, aby šli a zbili cigáňou. Tohle nesmíte za to zapomenout, protože v tom je to jeho zlo. Jak zneužil a využil politickou moc pro svoje psychopatické, nenávistné kroky. Ano? Pamatujte si to, co jsem teď řekl. Emil Bendík, zdravím, pane Emile, dobrý večer do Českých Budějovic, děkuji vám za pozdrav. Zdravím Josefa Drevňáka na Slovensko. Non-Franky cigáni, volte, princip Matovič nemá šancu. Volte, koho chcete, já jsem řekl demokratické strany, ale nevolte hlavně fašisty a teda Roberta Fica a Kaliňaka, co vypadá jak nacistický, jak fašistický zločinek v uštasovské armádě, která byla fašistická. A přesně tohle dělá Kaliňák. Já jsem historik, takže vím o mnoho věcech a klidně bych to tady vysvětlil. Tak dále, ale to stačí. Kdo zná historii, tak ví, na co narážím. Jdeme dál. Nějak mi to nejde teď, jo. Růženka. Souhlasím, Romea, Gáďa. Ano, tyto pravdy budeme muset opět obnovit a tyto informace, ale musíte si uvědomit, že Romové v dnešní době i na Slovensku, a teď si být objektivní, ještě nemají takovou politickou inteligenci a takovou základnu, aby dokázali jako Romové využít ústavy Slovenské republiky, slovenských zákonů a využít také ten svůj voličský obrovský potenciál, protože dneska spíš by jsem dbal na to, aby se Romové, solidní voliči a občané a politici romští spojili pro budoucí spolupráci v těch dalších volbách, co budou. Protože když porazíme Fica, tak ty další volby na Slovensku vznikne opravdu univerzální politická strana a já jsem domluvený s velmi solidními přáteli, rozumnými, inteligentními a vzdělanými lidmi a s lidmi, kteří mají charakter, že se na Slovensku po volbách postaví politický subjekt, který se bude 4 roky, pokud ta budoucí vláda vydrží 4 roky, bude se vlastně etablovat, prokazovat a projevovat ve slovenské společnosti i v zahraničí, protože Slovensko má desítky tisíc svých voličů v zahraničí a když ukážeme slovenské společnosti, že i Romové dokáží postavit solidní politickou stranu s upřímnými lidmi, vzdělanými lidmi, s lidmi, kteří mají charakter a jsou odvážní bojovníci, tak to potom budou Romové volit samotné Romy, ale teď si myslím, jako analytik a politolog
a historik, Romové ještě nemají tak silnou základnu, aby dokázali zvolit romské kandidáty samotnou romskou politickou stranu. Ale je to na vás, neříkám ne, neříkám ani ano. Teď je to na vás. Děkuju. Jdeme dál. Nevím, proč mi to nejde nahoru. Komunisti kradnú a budú kradnúť. Ano. A Robert Fico je komunistický bastard, tak ten ví, jak se krade. A když to nekrade on, tak to kradou jiný pro něho a bokem se dělej. To je stará mafiánská taktika, technika. Pavel říká, Romové museli volit, pardon, přeskočilo mi to, omlouvám se, jdeme dál. Tibor Kompuš, stačí pozrieť na Harabina, čo robil s Romami. Ano, soudruh Harabin, bývalý komunistický soudce, zavřel jednoho kněze, ne jednoho, ale další. Bylo tam desítky případů v tom komunistickém režimu, totalitním, zločineckém, rudém komunismu. Takže my víme, kdo je pan Harabin, soudruh. Oni to byli všichni komunisté, kteří byli latentními rasisty. Latentní rasismus je skrytý rasismus, ale když přišla teďka svoboda, tak ty rasisti už se nestydějí za to, že to měli v sobě schovaný. A teď to veřejně ukazují, že jsou rasisti a fašisti. Takže nikdy na Slovensku nebyli žádní komunisti. Byli to všechno rasisti, kteří měli skrytý fašismus v sobě a kteří měli maskovací barvu, rudou komunistickou barvu. Teď jsem vám vysvětlil podstatu komunistických vlastně politiků za doby komunismu. Byli to všechno rasisti a fašisti. Do jednoho. A Harabin je jeden z nich. Štefan Harabin. Velký podvodník a zločinec. A rusofil. Ještě jednou mi tady naskočil pan Kompuš. Vedeme rádi, ako po voľbách nastane patová situácia a budeme tu mať naďalej úřednickou vládu. Je to moje analýza. Ano, může to tak být. Pokud by to tak bylo, tak než by se ta úřednická vláda rozložila a byly by další předčasné volby, tak v tom případě my už na Slovensku postavíme politickou stranu mixovanou a půjdeme do těch dalších mimořádných voleb. Pane Kompuš, bychom šli společně a já bych si nechal udělat slovenské občanství a šel bych na Slovensko kandidovat. Šel bych klidně. Víte sám, že jsme se o tom bavili a děkuji vám za tuto vaši reakci. Non Franky, Kajko, že úžerník preto dal za Smer. Ano, to, kdyby pan Demeter, Josef Demeter alias Kajkoš, šel kandidovat do jiné politické strany a kdyby ho tam vzali, tak neřeknu ani slovo. Ale toto se stalo přesně tak, jak jste to napsal, pane Franky, že šel a vzal na sebe masku, že bude chtít kandidovat za Smer SD. Všechny peníze, který na to měl, ani korunu mu nedali. Saboro peske omušinelte potinel a tím ho pucujou volové. On si dělá reklamu politickou, ale to není politik, to je reklama pro politickou stranu Smer SD, to není reklama panu Kajkošovi. To, že jezdí po těch mitincích, po těch Romech, no tak aspoň jim jednou v životě koupil něco zadarmo. Jinak celou dobu za všecko, co on někdy udělal pro Romy, tak všechno si museli zaplatit. To nebylo, že z dobroty na dobrotu. Ne, to bylo jinak. Ale vy mi rozumíte. Děkuju, pane Franky. Aleksandr Balok. Ale sa Smer kandiduje Kajkoš. No už jsem to vysvětlil. Tak ať už tam je, kandiduje, tak uvidíme, jestli dostane. Já vám něco řeknu. Tady v Anglii žije jeden Rom, který kandidoval v komunálních volbách nedávno na Slovensku. A víte, kolik měl shlédnutí videa na sociálních sítích? Za tu dobu volební kampaně možná tak 200, 300, 400 tisíc. A víte, kolik dostal na závěr hlasů? Já neřeknu jeho jméno, protože to už je pryč a ten člověk nechci, aby tady vznikla nějaký spor. Víte, kolik dostal hlasů? A navštívil skoro všechny cigáni na Luníku a tak dále. Dostal 2 hlasy. 2 hlasy. A můžu říct, že ten člověk
když mluví k Romům, tak mluvil líp než nějaký Kajkoš. Jo? Tím vám dával najevo, že když někdo něco dělal a mluvil s Romama a dali mu 2 hlasy, tak já jsem zvědavý, kolik dostane Kajkoš. Takhle se na to podívejte. Robert Kešel, díky, zdravím vás, děkuju za modlitbičky. Jdeme dál. Omlouvám se, přeskakuje mi to. Renata Žigová, dnes už nevěřím na zázraky, bude hůř. Ano, může to tak být, ale víte, my, kteří máme naději, máme víru a věříme v lásku našeho nebeského Otce, tak nemůžeme být takhle pesimistický, nebo aby jsme byli pasivní. Ne, věřme, že spravedlnost a pravda zvítězí nad nespravedlností a nad lží, jak to řekl Václav Havel. Ano, že láska a pravda zvítězí nad lží a nenávistí. Václav Havel. Alexander, to jsem už čet. Občanská povinnost být cigánov, princip. Moc nerozumím této reakci. Jestli to je podpora principu, prosím. Tibor Kompuš. Já to už jsem čet. Renata Žigová, bo jsme párné. No, někteří jsme párné, někteří nejsme párné, ale na tom nezáleží. Ale u těch bělochů, kteří jsou rasisti, tam hodně záleží, kohino párno a koná nepárno. Bo oni jsou diline, oni nepoznají, že to je cizinec nebo to, ale vidějí, že má jinou barvu pleti, hned se v nich vznikne ta asociace, rasistický charakter, bez charakter a už se projevují. Už. A doma mají obrazy fašistů. Balog Lukinko Imro. My budeme volit romskou stranu Princip pan Jano. Ano, chcete volit, volte. Naše Romy, volte naše Romy. Ale říkal jsem, že když jsou tam dobrý lidi v tom vašem městě, který znáte a chovají se k vám slušně a vždycky, když jste něco potřebovali, tak jste se na ně mohli obrátit a neodehnali vás od sebe a neponížili vás, tak takový kandidáty volte. Já důvěřuji panu Ledeckému, důvěřuji panu Žákovi, panu Petrovi Čechovi a dalším. To jsou politici, kteří rozumí demokracii, kteří rozumí práci mezi lidma. Hlásím se mi pan Kompuš, tak doufám, že to přijde. Ano. My budeme volit romskou stranu. A skočí to? Zatím nic. Pište a sdílejte to, přátelé, sdílejte, protože já jsem byl vzatej duchem a to, co jsem vám říkal v té mé řeči, takové v tom rozboru politiky a osobností politických fašistů, rasistů, ale i demokratů, vypadlo to. Vypadlo to. Zkuste to ještě jednou, Tibore. Tak já pomalu budu končit. Ano, non Franky Fico, Mazurek, cigáni nevolte. Ano, nevolit tyhle fašisty. A kdo z Romů neví, poraďte jim. Dejte si za úkol tento týden kontaktovat ve vaši sousedy, přátelé a rozdělte si to takzvaný Romani Pošta, Keren Romani Pošta a řekněte si, koho chcete volit, toho volte, dohodněte se. Tak jako slovenský fašisti se dohodli na tom, že budou volit svoje kandidáty. Tak vy to taky udělejte. Jo? Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost. Jsem moc rád, že jsem k vám mohl promluvit. Doufám, že jsem vás tady trošku potěšil, povzbudil a dal jsem vám sílu k tomu, abyste se rozhodli bojovat s rasismem, s diskriminací, s neofašismem, se slovenským nacionalismem, protože to je nebezpečí nemoce národa, to je nemoc na nacionalismus, fašismus, rasismus a komunismus. To jsou nemoci národa, nemoci společnosti, nemoci státu.
Ano? Díky moc, mějte se hezky. Ať vás Bůh ochraňuje tento týden a jděte v sobotu k volbám a ukažte svoji velkou sílu. Já když jsem kandidoval, tak lidi stáli ve frontě a policajti se ptali Romů, co tady děláte? A oni řekli, my jdeme k volbám. No normálně se policajti báli toho, že Romové stojí ve frontě venku, že se nevešli do té volební místnosti, tak stáli venku a gáčové byli hotoví z toho. Ukažte ten obraz celému Slovensku a natáčejte to, když tam stojí, já nevím, 500, 600 Romů a čekají, než půjdou do volební místnosti. Natáčejte to, udělejte program, udělejte to z toho politický protest proti fašistům a teda proti Ficovi. Jo, díky moc. Naschledanou. Pište mi, budu odpovídat písemně. A ve středu budu vysílat dál. Ano? Naschledanou, děkuju.